Ahoj a vítám vás u další pokračování ze série Honzikovy cesty, mapy Polipsy a obce Koníkovice, máme 11:30. No a my konečně vyrážíme na chmel, sklizeň chmele. Já jsem nakonec tady zehnal kontakt na pána, který vlastní česačku na chmel, nebo příslušenství česání chmele, je to hned tady. Máme 652 tisíc. Nakonec jsem prodal dost másla, nebo spíš mléka, máslo jenom jednou, chleba a dvakrát maso. Takže jsem dost vydělal. Takže jsem se rozhodl, že to koupíme, byť starší, ale koupíme, já za ním zaběhnu. Domluvím, zjistím, kde to má a pomalinku se na to pustíme. Takže máme zaplaceno 351 tisíc. Je to branec, ale nedá se nic dělat. Každopádně je to někde u družstva v hangáru. Družstvo víme, kde je a hangár je tam snad jenom jeden, takže by to mělo být tam. Tady nic nejede, takže si proto zajedeme. Po cestě se stavíme natankovat, protože jak vidíte, jsem bídně na tom s palivem. A pojedeme vyzkoušet, jak to bude fungovat. Každopádně rozhodl jsem si, že udělám z toho asi dva takové kratší díly, aby jsme si nechal prostě pořádně užili. Celou dobu čekáme na to, až ho budeme sklízet a svoukli za to za 20 minut. To ne. Uvidíme samozřejmě, jak rychle to půjde, jak to půjde s odvozem, jak se tam s tím budeme trápit, jak rychle to bude zpracovat ta česačka, vůbec nic nevím. Takže to jsou otázky, na které vám ani teď ještě nedokážu odpovědět. Každopádně tady už jsme u hangáru. Jinak vidíte 14 stupňů zatažíno. Chtěl jsem začít dřív, ale jak si se strašně zbrzdil staráním o zvířátka, dodělával jsem ještě med, prodej a podobně, takže je to tady. Paráda, takže máme příslušenství, říkám, není to nový, pro ty ale naše účely by to mělo být dostačující. Tak, já tady na to najedu. Mělo by to být teda takhle, tohle dozadu, že jo, samozřejmě, aby to vepředku sbíralo a posouvalo to ten chmel co nejvíc dozadu. Já stranu zvenku, abych teda viděl, jak jsou na tom, a je teď. Šup, jo. Výborně, takže tohle máme připojeno. A ještě teda vozík. Tady to bude teda nějakým způsobem sbírat, ta lišta. A natahovat to tím pásem na ten vozík. Vůbec jsem to ještě nikdy nedělal, takže uvidíme. Jasně, elektrika. Hodíme to zpátky zevnitř. Vyjedeme, zavřem hangár, ať mu tady vytáhne. No, je to spíš možná na slámu, na balíky, nějaký sklad. A to tady ventilátory, kvůli vzduchu, je to možný. Samozřejmě vy znali a specialisti v zemědělství to budete vidět líp jak já. Jo, tu je provoz zase jako na svinu. Tady dokonce nějaký ozubený, co možná, ne, to není ozubený, i když možná jo, nějaký pás. Teďka vůbec nevím teda, a zkusím se rovnou přepnout tady na to první. Nevím, musí rozložit, ještě se to musí rozložit, výborně. Hlavně říkám, musíme natankovat, teďka se tady budu motat i s vozíkem. No, to jsou celé já. Já zapomenu i na to, že jsem. Tak, dotankujem. Trošku jsem to umýl, zeservisoval. Ať to teda vypadá na tu naši první sklizeň. Chmele. Trochu k světu. Takže jak vidíte, je to umytý. 7745, myslím si, že ideální, malej stroj, vidíte, vychází to úplně pěkně, už i na to, aby jsme se tam dokázali v tom motat, vůbec nemám představu, jak to bude teďka fungovat, takže to bude takový velký překvapení, i pro mě, i pro vás. No a vy se teda můžete, jak říkám, těšit na dvě epizody ze sklizně chmele a pak hned sklizení řepky. Co máme u baráku, takže další komodita, kterou potřebujeme, bo surovina, spíš,
spíš koupelna, že? Už se začne vykresovat chmel, nebo ho tam nemáme? Zajímavý. Doba sklizně. A chmel mi někdo sklidil. Můj pozemek. Můj chmel. Jako to si dělá někdo srandu? Předsedo, máš tady někde chybu ve hře? Já jsem popravdě se tady ani nejel podívat, protože říkám, a podle mapy... Tak to je hodně slušný výdrep. Ten je ještě jednou chmel, kontrola, jasně. Doba sklizně? To ten měsíc, tak jsme to i plánovali. Tak teď nemám vůbec představu, jak tohle vyřešíme, protože všichni jste čekali na chmel. Já také. Bohužel mi nenapadlo si schovat safe, jak kdyby z předchozího dne. Takže tady je chyba ve nějakým skriptu ohledně růstu plodin, protože to není přece možné, aby pole, který vlastním já a má se sklízet 1. září nebo brzký podzim, řekněme v září, už bylo sklizeno. A teďka nevím, jako to bude. Potřebuje zhora, potřebuje vápno, když to zhořu. Jestli to tady znovu vyroste, nevyroste. Je to takový experiment, že se to taky nemusíme dočkat. Už toho chmele s takovou. No tak asi teda jsme na plánu, tím pádem Česko, co jsme tady 3 roky dělali, se o celý rok posune. Tím pádem my nemáme co dělat, už jsme měli mít chmel, nachystány na pivo. No aspoň vidíte teda, že ne všechno ve farmingu, nebo tady na té mapě modované, funguje jak má. Hele, já zkusím v rychlosti, ale myslím si, že je to stejný. No jistě, tady je to taky sklizený. I když to není moje, jasně. Ale proč je moje pole sklizeno? To nevím. Nevím, jak to vyřešit. Leda, že bych udělal jednu věc. A posunul se zpětně, jakoby o 1 měsíc. Vyzkoušíme, já něco zkusím, buď to vyjde, nebo to nevyjde a půjdeme teda tím pádem. Tohle mě celkem nasralo a myslel jsem, že příští sezónu začneme dělat chmel a pivo ve velkým. Tím pádem budeme rok čekat a uzavřeme tuhle sérii tím, že sklidíme chmel a nebudeme mít ani pivo. Protože tohle mě fakt nasralo, já to zkusím dopravit. No bohužel, zkoušel jsem přes cheat mod, který by to šlo, když se podíváte, tady si můžu zadat, ale nejde tady zadat pole, protože to pole vlastně není. Můžete dát pole 39, all, anebo 1, když se podíváme na mapu, tak 39 to končí, ale tyhle chmelnice nemají označení pole. Takže nejde to přes cheat mod vlastně dát do fáze růstu, což je škoda. Musím se podívat do skriptu polí, jestli to nepůjde nastavit. Pokud by to šlo, tak příští díl bychom si dali vyloženě chmel. Takže já to odparkuju
Nebo víte co, já to nechám tady stát. Já to teďka používat nebudu. Prostě se teďka portnem, protože potřebujeme něco dělat. Bohužel tohle mi zkazilo plány. Takže pojďme rychle sklidit tu řepku. Pokud víte, tak mi to klidně napište, který soubor. Buď se vrátit o den zpět, nebo v kterém souboru přímo, nebo ne souboru, ale řekněme, který název, jo, souboru, se dá zapsat, aby ten chmel byl vzrostlý a mohli jsme ho sklidit. No, nasralo mě to popravdě, protože 3 roky na to dřeme, nebo 4 sezóny tady na to dřeme, a pak to prostě zmizne. No, je mi zle. Pravdě je mi zle. Trošku z toho, ale co už nadělám. Bohužel nevím ani, jestli to stihnu sklidit. Nevím, jestli stihnu to vyrendrovat, jestli to vůbec vyjde v sobotu, protože tady to je zdržení a já musím do práce taky, že jo. Za chvilku. A jak říkám, tahle hra je strašně žrou času, protože jenom než tady všechno opravíte, upravíte, nakrmíte, tak já už tady zase 2 hodiny dneska nebo 2,5 hodiny blbnu a vám možná přijde, že to navazuje plynul na sebe, ale kůlový a deprdele jsem se tady seknul a budu zprostý za chvilku. Jako jsou nasranej dost, no. Úplně mi to přestalo, mám chuť tu sérii ukončit, protože zase dalších 15 epizod nebo 10 do chmele s tím, že tady strávím u toho další 200 hodin nebo 100 hodin mě plně teďka dělá zle. No takže to zkusíme. Dobře, aspoň, že tohle funguje kombajn. Nevím, jestli dělám slámu, měl bych, teoreticky. Protože jsme posledně dělali slámu. Dochází mi na podestýlku. Takže to využiju potom nejspíš. Tady tu musím dělat kulaty, protože mám vlastně drtíž na slámu, na kulaty balíky. Jinak bych to dělal na hranaty. Pojďme, trvá to. Já využiju 1260 na odvoz. Dá jenom tady do skladu, to budem dávat zatím. Řepky nevím, teďka ani kolik mám. Nebudu se zdržovat tím, aby se díval. Ať máme nakrmení zatím. Jo, prasátka, protože ty mi vynáší teďka ze všeho nejvíc. Jak říkám, pokud víte, napište mi přesně v kterém souboru, co přepsat. Budu vám vděčný, protože já to budu dělat hledat další 2 hodiny. Zkoušet a testovat, když mi to napíšete, tak to bude za 5 minut. A teoreticky bychom možná mohli dát i nějaký extra díl přes týden, pokud se mi to pojede s provozním v rozumném čase. Pokud ne, tak by vyšel příští týden normální klasika, bohužel bez chmele a já přemýšlím, jestli jak to udělat, jestli prostě protočit celý rok, ale tím pádem přijdu o zisk celoroční, který bych vydělal. Díry v poli.
nějak to nevzešlo, ale myslím si, že tady na tom poli toho bylo jenom pomálo. Jinak ani sem nejsem neviděl, že by byly nějaký místa, které by nám nezešly. Tak vezmeme to aspoň dvakrát. Dokola, ať se tam pak můžeme otáčet pěkně. A taky tady se dá dobře jezdit traktorem vlastně na odvoz. Že jo, ať to nemáme takový komplikovaný. Jistě jste zklamaní stejně jak já z toho, ale jak vidíte, prostě je to nevypočítatelný farming, kde nevíte nikdy, co bude. Nevím, jestli se vám to tak někdy stalo, že by vaše pole, prostě jste přijeli sklízet, ať je to buď tady ten chmel, nebo na jiné mapě, třeba jiná surovina, jestli se vám to někdy stalo, že by vám to prostě zmizlo, byť to ještě mělo mít tendenci na sklízení. Klidně mi to napište, zajímalo by mě to, protože tohle je celkem výdrp takovej, jo. Já samozřejmě, kdyby to pak šlo, ten soubor třeba vrátit datum, nebo napsat tam, aby ten, nejlepší bylo jenom prostě zapsat, aby ten chmel byl zrostlý. Jo, nevím, kolik tam je ten state, jestli maximálně 7. Já se na to zkusím podívat a samozřejmě teďka je to o tom zálohovat ten save a plno věcí kolem toho. Na to teď fakt nemám čas, protože nejlépe bych to dělal jako dneska, ale když máte být za hodinu v práci, nebo jo, a ještě to natáčím, teprve mám to sestříhat, dát to renderovat, potřebuji pojíst, dostat se do práce, tak prostě, to možná fakt ani nevinde. No, táhneme rouru. Já běhnu pro traktor. Tady jsem si zaparkoval zase do garáže, protože jsem opravoval a umýval. Tak jsem měl v garáži a hlavně taky nezabírá místo. Vezmeme tu velkou vlečku. Tady jsme vozili, myslím, že kompost. A tohle bude řepka na krmení, takže když to bude trošku od hliny, se jí nestane, že ne? Tak vezmeme po obrati. Já možná nechám i tu řepku na dodělání na příště, protože už tak jsem se strašně zadrbal tady dneska a tohle, nevím, jestli bys chtěl dokončit, to je, no, možná jo, možná to stihnem. No, posledních pár litrů. Dojedeme to tady. To je nadsouvném, toho bude zase slámy. Jasně, odsyp se. Trošku jsem si drbnul do traktora, ale to nevadí. Že to je moje. Jsem takhle na hulváta. Bohužel, no, neplánovaná změna. Nenaděláte nic.
Takže zklamání střídá zklamání. Té řepky tady na tom políčku je, akorát bych řekl, tak na to, abych s tím vyžil a tu jednu sezonu na krmení. Jo, není toho moc, ale myslím si, že za těch 10 měsíců krmením prasátek vydělám víc, než kdybych tu řepku prodal. Jo, není to velké množství. Té řepky musím jen mnohem víc. Tak. Dobrý, máme vysypáno. A sakra. To je už je tak, jak když člověk spěchá a potřebuje honem honem něco udělat. Původně jsem přemýšlel, že bych to udělal 10 minutový jako info. Prostě co se stalo. Nakonec jsem se rozhodl, že teda se ještě tady. A samozřejmě dělám to blbě, že bych to tady měl obě tu studnu. Ale jak říkám, tyjo. A dneska je to nouzový díl, až bych to tak nazval. Nouzecnost, jenom vymyslet rychle něco, co bychom udělali a ať se posunem. Ale jak říkám, je to úplně zbytečná ztráta roku. Pro nás je to rok. Já kdybych se posunul celý rok, říkám, za prvé bych musel krmit zvířata, musel bych si co si dělat znova, se postarat o všechna pole. Tolik času nemám. A proč to dělám tak blbě? Už zase nepřemýšlím. Strom. No, nevím, kdy jsme začínali, myslím o půl 12, máme skoro 12, tam před půl. Že čas jako pohodě. Přemýšlím, jak to udělám. Já si asi rovnou odsypu. Se stanek vyhýbám. A to už by mi snad mohlo vyjít na jeden bunkr. A pak se rychle rozloučíme, protože čas kvapí, je neúprosný zabiják. Tady taková ta, jak se říká, malinká prasárnička kolem té studny. Já teďka přejedu tam, dorazíme tam tu stranu a pak už se jenom. A nebo že bych už dodělal tady tuhle stranu, asi jo. Jsou takový tady místa, kde prostě nevíte, jak to vůbec vymlátit, sklidit. Ale pole je takový jako divoký. Nejlépe by to bylo spojit tam s tím polem. A jenomže tam je zase cesta, takže jako je to takový napr. Nám mohlo vyjít.
Jinak umírají mi slepice. Furt mi to psalo celou noc, umřel vám zvíře, na stáří, jo, jsem to... Takže... Nevyplatí se, jak jsem říkal, do toho rvat a pšenice, ale máme je, máme. Možná bylo počítáno s tím, že právě bude to moc dávat do toho masokombinátu taky, jenomže z té malé slepice uděláte stejné množství masa jako z jednoho prasete. Přijde mi to dost nelogický. Maximálně tak prodávat jednu slipku denně, aby člověk teda řekl dobře, tak jedna slipka jako za den, 5 bedinek masa, tyjo. Je to mazec. Víte, že na Hofbergmanu to fungovalo úplně stejně, buď jste tam dali krávu nebo kachnu. Ve verzi teda jako pro Farming 19. A měli jste z toho stejný množství masa, pak to teda upravili na váhu nebo na typ zvířete určitý počet výrobku masný. Což je logický. Tak. Já zapnu drtič. Že tohle určitě nebudu chtět. Tady nechávat nějaký bobek. A zapneme si zase slámu, řádkování. Nevím, jak to funguje v reálu. Jestli to přepínání na řádkování nebo drtič je to z kabiny, nebo jestli se to musí někde manuálně venku přehodit, to mi klidně napište, to by mě zajímalo. Kdyby měli samozřejmě rourou ven, ale vím, že sypat nebudu, takže to tady klidně takhle projedu. Musel bych dozadu otočit se a jít opačně. No a nakonec to bude i dlouhý díl. A já abych kopl za chvilku do vrtule a valil. Tady to máme. Já už to pak ten odvoz a dosypání si udělám bokem, až budu mít čas po práci někdy. A budu se teda zkoušet nějak dopídit na ten chmel. Na to určitě návod nikde není, protože není to typický pole, jako tady ty dvě třeba, kde bych to vyřešil jednoduše prostě přes cheat mod. Mohl bych tam naklikat, že tady bude zrostlá plodina. Bohužel u toho chmela to nejde, takže to je problém. No a my to máme hotovo. Takže nějaký, říkám, skoro 10 tisíc, nebo 10 tisíc tam bude. Já vám díky za sledování. Snad jste to přežili ve zdraví, bez infarktu, tak jak ne, jak já. Napište, poraďte, cokoliv, ohodnoťte, no já se loučím u dalšího pokračování tady z Honzikové cesty a mapy Polipsy se budu těšit, ahoj.